Takže, zdravím své youtubeové diváky, Je, jsme tady u velice neobvyklého videa a sice u videa kettlebelly vše, co potřebujete vědět, Upřím, upřímně nevím, jestli tady patří ta čárka, chat, patří tady ta čárka nebo ne, uh, abyste pochopili youtube, jsme momentálně live na twitchi a ok, asi jste to pochopili díky tomuhle prdu, Je, má tam být ta čárka, skvělý, takže dneska si probereme, pár věcí. Pro koho jsou kettlebelly, k čemu jsou vůbec kettlebelly, jaký si máte vybrat kettlebelly, jaký jsou základní cviky, nějaký zhruba tréninkový plány, nebo spíše vám povyprávím, jak to bylo u mě, jak jsem začínal a případně, a jak jsem potom progresoval. A kdy navyšovat váhy, warm up a samozřejmě nejdůležitější YouTube kanál Mark Wildman, můj učitel, který má super videjka a nebudu tady vysvětlovat samozřejmě, jak se dělá technika, jak si dělá jednotlivý cviky, to všechno najdete na kanále Mark Wildman. To jsem objevil, když měl video s Jackem Blackem, který se potřeboval dostat do formy a právě s ním natočil kettlebell training, plus samozřejmě Joe Rogan o tom hodně mluvil, když měl rozhovor s Pavlem Caculinem, nevím přesně, jak se čte to jeho příjmení, ale je to cápek, který tady na začátku, který do Ameriky na začátku třetího milénia ty kettlebelly přinesl. Takže dalo by se říci, že kettlebelly je to jedna, je to jedna z mála dobrých věcí, které k nám z Ruska přišly. Takže, uh, pro koho jsou kettlebellosáky? Předem říkám, že uh, pokud chcete vypadat jako Arnold, pokud chcete pouze nabrat svou hmotu, pokud chcete být obrovský, tak to prostě jednoduše není pro vás. Můžete to vypnout. Jo. Ano, Nic jsem pro vás. To já, Tomáš. Do druhého rohu dát kamerku. OK. Tady máš váš pajdu a už ti krom resobu nepošlo ani korunu. Mm -mm. Tak. Co máš proti Rusku? Vůbec nic. Takže. Uh, takže pro koho jsou kettlebell osáky nebo... nebo cvičení z kettlebell osáky? Takže. Nechcete nemo... nebo nemůžete chodit do gymu? Jo? z nějakého důvodu. Vezmeme si příklad Hajsetos, je slavný, takže nemůže chodit do džimu samozřejmě, protože je zároveň i úzkostlivej. A nevyhovuje. Z nějakého důvodu vám prostě chození do džimu nevyhovuje, nebo nemůžete chodit do džimu, protože je to moc daleko. Já taky třeba nemám řidičák, a, ale i tak jsem jezdíval do džimu, ale trvalo mi to hodinu a půl, než jsem tam dojel. Tam jsem cvičil hodinu až dvě hodiny a pak jsem zase hodinu až hodinu a půl jel domů, takže mi to vzalo dohromady přes 4 no, hodiny. Tak, tak počkejte, cvíky já mám to... alerty, aby to neotravovalo naše milované YouTube diváky. Nebo nemají rádi lidi kolem sebe, takže. Tak, ne nebaví vás pouze izlo, izolované cviky. Samozřejmě i v gymu můžete dělat nějaké komplexní cviky, můžete dělat deadliftos, můžete dělat benchos, můžete dělat nějaký přítahy v předklonu s jednodučkou, nebo samozřejmě můžete dělat eh, kalisteniku, Jo, je důležité si říci, že každému vyhovuje něco jiný, jinýho je dobrý zkoušet, co vám vyhovuje, protože co se cvičení týče, tak mám já osobně takový dvě jednoduchý pravidla. Dneska se všechno strašně moc komplikuje, ale ve finále je to jednoduchý. Za prvé, je důležité si najít něco, co vás baví. Kvůli tomu, že dělat to konzistentně a pravidelně je to nejdůležitější. A když vás to baví, tak je větší šance, že to budete dělat právě pravidelně. A za druhé, druhé pravidlo, naučit se ty cviky nebo to cvičení dělat tak, abyste se nezranili. Vždycky to tak bylo, je to ve finále jednoduché, dneska se všechno až moc komplikuje. To znamená, můžete chodit gymos, můžete dělat kalisteniku, kalisteniku, můžete chodit rockclimbing, můžete chodit boulder. Já tady jenom nabízím jednu z alternativ, u který já jsem se našel, zkoušel jsem taky různé věci a zůstal jsem už u těch kettlebellů. Jak říkám, mě to vyhovovalo nejvíc a díky tomu jsem mu toho zůstal a dělám to rok a půl a nejdelší pauza, kterou jsem měl mezi tím bylo asi jednou deset dní. A, takže Um, mm, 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 pokud, vás ne, pokud vás nebaví pouze izolované cviky ve fitku. Pokud nemáte moc času nebo moc místa doma. Ano, takže pokud ten gym máte daleko, nebo tam nechcete chodit, a zároveň nemáte doma moc místa na nějaký obrovský stroje, nebo nemáte moc času, protože kettlebellos trénink vám vezme 30, 40, maximálně 50 minut, pokud počítáme nějaký warm-up a nějaký cool-down. Um, je to pro... Řekl bych, že to je moc dobrý pro lidi se sedamým zaměstnáním právě kvůli nápravě svalové disbalance, ale to si ještě, to si k tomu, to, uh, tím se dostáváme oslým můstkem k čemu. A samozřejmě, chat, nejsem žádný profík, mluvím tady jenom ze svých zkušeností, OK, slyšel jsem to u Rogana, vždycky jakoby jak něco říkám, ale čirou náhodou, čirou náhodou si to vždycky pojišťuju, uh, kdyby to, vždycky si to pojišťuju, tím, že říkám, Uh, opakuju jenom to, co řekl Rogan, takže tak. K čemu to je? Tady je to, jak bych to řekl, jede se strength endurance, takže tady se, tady se vrátím k tomu, co jsem říkal na začátku, pokud chcete jet pouze hypertrofii, pokud vám záleží pouze na nabírání svalové hmoty, pokud chcete být Arnold, pokud chcete být velký, pokud chcete být jak Aleš Lamka, jestli chcete vypadat jako Jakub Angel, uh, tak tohle to není pro vás. Není to pro vás. Jo? Není to hypertrofie, je to spíše strength, endurance. Dalo by se říci, že každý kettlebell trénink je tak trošku kardio. Jo, takže budete mít nějakou funkční sílu a budete mít výdrž. Samozřejmě, můžete ty tréninky jet více na sílu, můžete je, je jet více na výdrž podle sérií, podle váhy, anebo můžete jet něco mezi. Ale je to převážně strength a je to převážně endurance. Takže budete mít nějakou sílu a budete mít dobrou výdrž. Není to angel, ale. Angel? Angelo? Tomi Angelo to je? Dobře. je to dobrý na flexibilitu, mobilitu a právě, jak jsem mluvil, je to dobrý na nápravu svalové disbalance. Když cvičíte s kými kettlebelly, tak ty kettlebelly mají výhodu. výhoda jejich je, že se vám krásně přizpůsobí. Takže proto se vracím, že kvůli tomu je to dobrý na sedavé zaměstnání. A u kettlebellu je něco, čemu se říká Votahel efekt což je efekt, kdy když cvičíte z kettlebelly nějakou dobu a pak třeba zkusíte nějaký sport, nebo bojový sport, tak najednou jste v tom dobří, jo? že to je neskutečně dobrá průprava pro další věci. Samozřejmě výjimka jsou například takový zhyby, protože asi to znáte, i když jste strašně silní a máte nějakou průpravu z bodybuildingu, tak nemusíte udělat ani jeden zip. Ziby nebo kalistenika, to je zase trošku něco jiného. Tam se, tam se to tolik nepřesune, protože tam je to velice specifický cvik, kde je potřeba aktivace mozku, bla, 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 to už jsou píčominy. Takže existuje tam otahel efekt, díky kterému jste pak dobří v dalších disciplínách, jo? Jste prostě takový lépe fungující člověk. Tak. Mm, mm, mm. Jaký kettlebelly si zvolit? Nejlepší nepochybně nejlepší jsou závodní. Jo. Někteří jdou do dekatlonu a by si tam nějaký zní kettlebelly. Fajn, na začátek fajn, ale i do budoucna jsou nejlepší závodní kettlebelly. To je nejlepší investice. Závodní neboli competition kettlebelly jsou ty, který mají pořád stejné rozměry akorát jinou váhu, jinou gramáž. Jo, takže stačí, abyste si zvykli na jeden kettlebell a pak vlastně už cvičíte s kettlebelly, který mají stejný rozměry, akorát jinou váhu. Um, <kým> Když si ještě do nedávna se kupovala litina, protože to byla litinové kettlebelly, ty, byly ty jediný dostupný na trhu. Dneska už najdete ale kvalitní ocel, s protiskluzovým úchopem. Najdete i nějaký litinový s protiskluzovým úchopem, ale už doporučuji jít do těch závodních ocelových kettlebellů, co mají ten protiskluzový úchop. Já jsem začínal na těch obyčejných litinových, kde ten protiskluzový úchop není, pak jsem upgradenul na ty ocelový s tím protiskluzovým úchopem a je to úplně něco jiného. Um, doporučuji na strongir.eu, tam mají právě ty závodní ocelový kettlebelly barevný, kdysi byly skoky co 4 kilogramy. Dneska už najdete třeba z Na Strong Gear právě najdete kettlebelly, kde jsou ty skoky co 2 kilogramy, což je výhoda. Tak si řekněme, když začínáte. Um, na začátek, jaká je dobrá gramáž kettlebellu, jaká je ideální váha. Um, obecně záleží, jestli máte už nějakou průpravu, jestli jste předtím něco dělali, pokud jste muž žena. Třeba z u takového brunslíka se to hodně divně bude zjišťovat, jaká třeba pro brunclu by byla ideální začínající váha, ale to je opravdu výjimka, jo. Většinou pro muže je dobrý začínat s 12 kg, já, já to řeknu takhle, protože já jsem nebyl nikdy moc jakoby nejsilnější já jsem musel začínat s so osmičkou, jo. Já jsem udělal tu chybu, že já jsem si koupil na začátku 24 kilovku. Udělal jsem jeden kettlebell swing a odletěl jsem až do humpolce, jo. A říkám si, ty vole, myslel jsem si o sobě, vole, nějaký vy, velký ego, myslel jsem si, že jsem extrémní silák, myslel jsem si, že kettlebelly jsou easy, tak jsem si hned koupil 24 kilovku a odletěl jsem po prvním swingu, kamaráde, jo. A takže, jakoby, hodně mi to snížilo ego a Musel jsem, musel jsem, začít u osmikilovky. kilovky. Ostuda je ta, že vlastně každý kettlebell, univerzálně každý kettlebell, každá váha kettlebellu má určitou barvu. A osmikilovka je růžová. Jo. Takže já jsem začal u růžovoučkýho 8 kilového Potom 12 je modrá, 16 je žlutá, 20 je fialová, 24 je tmavě zelená. Ale... Začal jsem nakonec u osmičky, abych si vyzkoušel s osmičkou ty cviky. Um, radši, Radši opravdu začít s menšíma váhama, protože největší chyba, kterou i já jsem na začátku dělal a dělá to většina nováčků, začínaj až moc rychle. Ano, začínaj až moc, kurva, rychle. Nebojte se jít do těch malých váh, začít pomalu vyskouč, vyskoušet si s těmi váhami všechny ty základní cviky, o kterých si za chvíli řekneme, protože když se zraníte když jste přetrénovaní, tak je to na musíte si dávat několik měsíců pauzu a pak je velká šance, že se k tomu kurva nevrátíte. Takže tady se automaticky vracím k tomu, co jsem říkal na začátku. Za prvé najít si něco, co vás baví, za druhé naučit se to tak, ať se kurva nezraníte. Takže já jsem začínal u 8 abych si vyzkoušel, um ty cviky, jel jsem tak nějakou dobu a pak už jsem normálně upgradeoval na 12 kilovku, 16 kilovku, 20 i 24 kilovku, Každý cvik budete dělat s jinou váhou, ale když začnete u ty 8 kilovky, do roka můžete být klidně, do roka můžete dělat swingy s 24 kilovkou, úplně v pohodě. Tak. základní cviky, které jsou jich pět, je to swing, je to dřep, kde prvně se dělá goblet squat, a po, po, nějaké době, kdy, už se, kdy, jste schopni udělat hodně goblet squadů, kdy už se to naučíte, přejdeme na front squad. Clean press, Turkish get up a snatch. Důležité zmínit, že pokud jste po operaci, pokud opravdu jste nikdy necvičili, neuděláte ani jeden klik, musíte začít úplně jinak. Pro vás jsou jiné programy, OK? Pokud neuděláte ani jeden klik, pokud jste po operaci, na to jsou úplně jiný programy. Dobře, pokud uděláte aspoň pět kliků, asi můžete v pohodě přejít na tyhle ty cviky, ale každý musíte vědět nejlépe, jak na tom jste. Jo, to jméno začítá Caculin. Ano, tak Pavel Caculin. Mohl bys, aby mané cviky demonstrovat živě na kameru? Nemám tady místo. Um, doporučil bych asi základ swing. Začít se swingem, dřep, mm, potom Turkish get up, který se skládá z nejvíce kroků. Klín a pres, který se musíte naučit tak, společně se snečem, abyste si neporanili zápěstí. Jo, musíte se naučit správně ten švih. Vezme vám to pár pokusů, možná vás bude bolet zápěstí, budete se do něj z začátku bouchat, přežijete to. Proto jsou právě dobrý ty lehké váhy. Jo, proto jsou dobrý ty lehké váhy s lehkýma váhama zkoušet to, dokud se nenaučíte správný švih pro klín. A potom press. Dobře, ale ten clean je tak těžší část na naučení, protože musíte se naučit správně ten švih, abyste, se nepo, abyste si neporanili to zápěstí. A to stejný snatch bych si nechal až úplně na závěr, až budete umít, umět clean and press, tak potom se můžete pustit do snatche. Tak. Tak a teď se přesouváme k tréninkovému plánu. Nebo řeknu spíše, jak já jsem to měl. Ze začátku vždycky doporučuju, nebo ani ne ze začátku, dlouhodobě doporučuju vždycky jeden den, dva cviky. Uh, já jsem měl v jeden den Turkish get up, swing, clean and press a dřep. A jeden den si dát buď jenom snatch, anebo snatch a můžete si vybrat ještě, a můžete si udělat, co chcete, já třeba si dám někdy biceps curls, dám si Bent over rows. Můžete si dát suitcase deadlift. To už si potom vyberte. Můžete si dělat, co chcete. Z začátku doporučuju, měl jsem to tak já, z začátku doporučuju 10 až 20 minut jeden cvik. Asi za, úplně na začátku bude nejlepší 10 minut Turkish get upu, 10 minut swingů. A zkrátka, kolik dáte? Ne, není to Turkish, ne, není to Turkish kebab a není to Goblin squat. Um, ze začátku, kolik prostě dáte, tolik dáte. Směříte si 10-15 minut, kolik dáte, prostě tolik dáte. Hlavně to nepřežeňte, hlavně to nepřežeňte, jo? Nemusíte se ze začátku úplně ničit, prostě kolik dáte, tolik dáte, během těch 10 až 15 minut. Jeden den Turkish Get up, další den Clean and Press s dřepem, pauza, snatch, klidně stačí takhle ze začátku třikrát týdně, pokryt tohle, plus 1 jedenkrát týdně běh Samozřejmě budeme i běhat. Může dáva, dá, buď dávat zone 2 kardio, anebo si dejte hit cardio, jo? Intervaly o vysoké intenzitě, ale z mých zkušeností, když si dáte hit cardio ještě do kettlebell tréninku, tak jste docela dojebaní, takže asi nejlepší do toho je zone 2 kardio. Zone 2 kardio, běh, u kterého můžete vést konverzaci. Čtyřikrát týdně, ale do toho se propracujete, jo? Tady čtyřikrát týdně plus jedenkrát běh, to je něco, do čeho se průběžně dostanete. Z začátku, prostě sami, jak uznáte zavodné, jak cítíte, když se, pro, když se další den probudíte, bolí vás svaly, protože z mých zkušeností, z mých zkušeností, um, první den swingů, když někdo dělá swingy poprvé, druhý den je totálně rozjebaný. Takže sami, ucítíte, jak moc jste dobře regenerování, sami, sami ucítíte, jestli máte ten den cvičit, nemáte ten den cvičit a jak často cvičit z začátku, na to přijdete sami. Takže doporučuji jeden den Turkish Get Up a Swingy, další den uvidíte, jestli vás bude bolet celý tělo, dáte si pauzír, nebo možná si dáte ten běh, další den, jakmile budete už fresh, clean and press, dřeb, a jeden den si dáte ty sneče, ale teprve potom, až je budete pořádně umět, OK? Až ty cviky budete umět. To je něco, co vám může trvat několik měsíců, než se do toho dostanete, než se naučíte ty cviky, než uh, dáte 15 minut, než se dostanete na těch 30 až 40 minut workoutu. <laughs> Takže, uh, progres, začátečník. To jsme nějak Probrali 10 až 15 minut každý cvik, kolik zvládnete, tolik zvládnete. Naučit se cviky s velmi lehkou váhou, to už jsem řekl, ta 8-kilovka je ideální. Pokud jsou tady nějaký ženy, které chtějí začít cvičit z kettlebelly, 8-kilovka, 10-kilovka, 12-kilovka, bude váš nějaký takový průběžný progres, jo? Barča třeba už dělá swingy s 16-kilovkou, ale Barča je velmi silná žena. Takže uh, celkově je klidně možný, že ženy se šestí kilovkou začít, jo. Pokud je tady nějaká žena, která předtím nikdy necvičila, začít s šestí kilovkou, osmi kilovka, desítí kilovka, dvanáctí kilovka, pak klidněji 16 kilovka na swingy. Jo. Board, uh, holky obecně zvedají větší váhy, než borci ve fitku. Je pravda, že ženy z nějakého důvodu bývají silnější pound to pound než muži, ano. Pound to pound jsou silnější než muži. Takže tak. Uh, První rok je, tohle je na vás, já jsem to tak měl. První rok zaměření spíš na sílu, větší váhy, méně opakování. Tady se vracím k něčemu, co jsem říkal na začátku, že o čem jsou kettlebelly? Kettlebelly jsou převážně o tom, nebo ultimátní cíl kettlebellu je vzít kettlebell a položit ho až za 30 minut. To je ultimátní cíl kettlebellu, jo. Mít tu sílu a mít kurva i tu výdrž. Ale ze začátku je možná lepší budovat tu sílu to znamená větší váhy, méně opakování a pak se spíše pustíme do menší váhy, více opakování. Jo? Takže já jsem to tak měl, že jsem spíše jel na sílu, větší váhy, méně opakování během těch 15 minut toho jednoho cviku. No a pak to začíná být zajímavější. Jo? Pak to začíná být mnohem zajímavý, protože tady máme několik Máme tady několik různých směrů, kterými se můžeme vydat a které jsou velice zábavný. Velice zábavný. A pro pokročilejší, jo? Řekněme, že už nějaký cviky děláte s 20 kilovkou nebo s 4, 4 a 20 kilovkou. Co jsem řekl, menší váhy, méně opakování, menší váhy, více opakování, pochopitelně. Řekněme, že už děláte, že už jste schopni udělat řeb s 20 kilovkou, swing se 4 a 20 kilovkou, turkish get s 20 kilovkou, Tady už to může začít být zajímavý a teď je potřeba dávat pořádný pozor, protože tady to začíná být o tom, o čem kettlebelly skutečně jsou. Potom se dělají swingy, snatch a někdy i dřepy e -mom. Neboli every minute on the minute, maximálně 20 minut. To znamená jednoduše. Uděláš Pět snečů na každý ruce, pravá, levá dohromady 10 snečů. Spustil se timer, ty uděláš sérii. Řekněme, že sérii skončíš, série ti trvá 30 vteřin. 30 vteřin rest, začne nová minuta a znovu uděláš sérii. To znamená maximálně 20 sérií za 20 minut. OK. To se dělá u swingů. U swingů se dělá 15 až 20 dřeb, záleží, který děláte. Clean and press. U clean and press se dělá něco, čemu se říká reverse ladder. Um, opačný žebřík. Tady je tréninkový styl, že začínáte. Uděláte dva clean and pressy na pravý, dva clean and pressy na levý a potom jdete jeden, jeden, minutová pauza, další série. Postupně navyšujete. Tři na pravý, tři na levý. Potom okamžitě Zase dvě napraví, dvě na levý. Bez zastavení. Tohle je bez zastavení. Jakmile dokončíte tuhle sérii, tuhle ten obrácený žebřík, minuta pauza, další série. Jakmile budete silnější. Dáte čtyři na čtyři na levý. Pak hned tři na tři na levý, dva na dvě na levý, bla, bla, bla. Minutová pauza. Až dvě minuty lepší je minutová. Až ultimátní váš cíl je, začít z 5, 5, 4, 4, což znamená 15 na jedné ruce, 15 na levý ruce, dohromady jste dali 30, to vám vezme nějakou, nějaký 2 minuty, 30 vteřin, minutová pauza a vaším cílem ultimátním je dát 5 sérií takhle, což vám vezme 17,5 minuty až 20 minut, Pět sérií dohromady 150 klínen presů do nějakých těch 20 minut, 5 těchto těch sérií, ale nezačínejte rozhodně, nezačínejte tady. Jo? Začněte třeba z nějakých třech, třech, a potom se průběžně k tomu dostanete. A teprve, až vám s nějakou váhou nebude dělat problém pětkrát těch třicet dohromady, tak pak můžete jít váhou nahoru. Jo? Ale u Kettlebellů se dělá něco, čemu se říká volume cycle, což znamená, že se navyšuje počet sérií. Jo? Počet opakování je stejný, akorát se navyšuje počet sérií tomu se říká imam, eh, takže probrali jsme si imám reverse ladder a u Turkish Gedapu je dobrý dělat něco, čemu se říká time under tension. To je vlastně ten ultimátní cíl třeba si u swingu. Time under tension je 10 až 15 minut bez zastavení. Turkish getup trvá nejdéle, Jedna, jedno opakování Turkish gedapu trvá nejdéle, 10 až 15 minut time under tension. To znamená bez zastavení, 10 minut makáte. Eh, začínáte na Můžete začít klidněji na jednom opakování na pravé ruce, jedno opakování na levé ruce a pak zase jedna pravá, jedna levá a takhle 10 minut bez zastavení. Jak říkám, tohle je pro pokročilí. Začínáte tak, že prostě máte 15 minut, zkoušíte, kolik zvládnete, kolik dáte, tolik dáte. Potom jedete už time under tension 10 minut bez zastavení. Můžete začínat na jednom opakování na každé ruce a pak jedete takhle 10 až 15 minut v kuse až ve finále, až budete profík, tak dáte pět na každý ruce, pět, pět a takhle to opakujete po dobu 10 minut. To už jste zvíře, můžete potom zvednout nějaký váhy. Můžete zvednout gramáž. Kdy navyšovat váhu, jak říkám, clean and press po dokončení pětkrát pět, pět a pět reverse ladder, turkish get up, když, je, když, už je pro vás 10 minut time under tension jednoduchý, u swingu a snatchu navyšovat váhu, jakmile zvládnete 20 minut e mám 20 minut every minute on the minute, takže jakmile už zvládnete dát snatch 20x 5 a 5, 20x serii po 5 a 5 na každý ruce. A u swingu je to 20x 15 až 20. Oh. Tak. Mm -mm. Warm -upy. Co se týče warm-upů, warm, -upu, warm -upu, tak ideálně 3 až 5 minut warm -up. Můžete dělat Halo, Alternating Halo, jo, takže máte Kettlebellos, jedete takhle kolem hlavy, mně se to dělá hrozně těžko kvůli skurvenýmu drdolu, s kým mám problém, takže jdete a pořád se bouchám do toho drdolu a je to na hovno pro mě, jo. Pullovers, jednoduchý, pullovers a Around the World, kde už si to prohazujete mezi nohama a točíte se kolem světa pod nohama, 3 až 5 warm up je ideální. Nejdůležitější kanál, můj mentor, eh, od kterého mám všechny tyhle informace, Mark Wildman. Jo, mám nakoukaných desítky videí a vlastně tenhle ten dokument je schrnutí těch desítek kettlebell videí a zároveň je to i takový příběh mý cesty, jak já jsem to měl. Jo, takže to nejdůležitější je si uvědomit, zkusit to, uvidíte, jestli vás to baví, nebo vás to nebaví, jo. Neočekávejte, jak říkám, nejede se na hypertrofii, to znamená, nejede, nejedete tady izolované, není to izolovaný cvik, který se zaměřuje pouze na jeden konkrétní sval, není to hypertrofie, budete vypadat jak řecká socha, OK, budete hubnout, budete hubnout strašně rychle, protože, jak říkám, většina vašich workoutů z kettlebelly prostě bude kardio, takže budete rychle zkazovat váhu, budete hubení, budete vypadat jak řecká socha. OK, nebudete vypadat jak Arnold, nejede se tady na hypertrofii. Nebudete mít největší svaly, ale vaše svaly budou velice denzitní. Jo, nebudou napuštěný, e, nebudou napuštěný vodou, budou velice funkční, nebudete mít problém s mobilitou, nebudete mít problém s každodenníma lidskýma běžnýma aktivitama a ve stáří nebudete rozjebaní a budete, ovládáte prostě základní lidský aktivity a pohyby. Dal by se říct, že to je dobrá průprava i pro lidi, kteří nikdy necvičili. Budete třeba zdávat dva roky, tři roky kettlebelly a potom do toho, a i během toho můžete něco přidávat. Já jsem do toho přidal clubbell. V budoucnu určitě se zaměříme více na kalisteniku. Jo? Více se přidám, více začnu i dělat kalisteniku do toho, ale... Tenhle ten program, který jsem vám tady dal, vám vydrží na tři roky a pak klidně můžete začít chodit do fitka a budete mít neskutečně dobrou průpravu. Cokoliv pak po těch třech letech kettlebellování budete dělat, tak budete mít neskutečnou výhodu. Je to dobrý i na jiu-jitsu, na bojový sporty, na absolutně cokoliv. Na badminton, jestli chcete. A tedy, a ten. Kalistenika nade vše. Hej, jak říkám, existují prostě elitáři, kteří si stojí jenom za kalistenikou, někdo si stojí jenom za boulderingem, někdo jenom za na bodybuildingem, někdo powerlifting, někdo kettlebells. Důležitý je nebýt elitář, nepatří do té skupiny, protože nikdo určitě řekne, píčo, to je pro b tohle tohleto, je to pro kokoty, protože nemají obří svaly, chápeš, a vážíš 70 kg, to je na hovno, chápeš, takže pojďme, chceme chovat jako elitáři, neříkejme, že tohle je nejlepší styl cvičení, za mě to má více benefitů například než bodybuilding, který převážně pro mě je jenom o egu, jo, myslím, že kettlebelly vás naučí i vám trošku srazí ego a určitě tady nehrozí, že byste museli balkovat nebo že byste měli body dysmorfii, u tohle vám to rozhodně nehrozí. Takže řekl bych, že to je velmi pokorný styl cvičení, ale i tak, jak říkám, nebuďme elitáři, neříkejme, co je lepší, co je horší, jenom vám nabízím tady jednu alternativu domácího cvičení, která je velice aktiv, efektivní. Eh, mě to chytlo a jestli, jestli, jestli to motivuje jen jednoho člověka, tak jedině dobře. Jo? Tady eh... mm, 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 mm. Lučky ne, každý sport je pokrok, musí se uznat, že kalistanika z vlastní váhou dokáže srovnat skvělé disbalance a nabrat nějaký ty svalíky. Ketlebely jsou to samý, jo. Tady uh, máte můj progresos. Uh, pojďme být realističtí, protože je zároveň důležité ukazovat trošku realistický progres, protože to, co vidíte dneska na sociálních sítích, je top 1%. Jo? Uh, dneska vidíte třeba z Men's Health dává na hlavní titulovou stránku může jenom po tom, co začaly brát steroidy. Takže to, co vidíte na Instagramu, jsou nereálné přeměny, buď se tím lidi živí, mají výbornou genetiku a dávají steroidy. To, co vidíte na internetu, je top 1%, okay? který tomu věnují celý život, mají skvělou genetiku, plus ještě steroidy a další věci. Dobře? Myslím si, že je velice důležité ukázat nějaký realistický progres a takže tady mám srovnání třeba s sebe, což jakoby... Je to, dívej se, já tady vyprávím akorát nějaký svůj příběh, jo. Vyprávím tady akorát svůj příběh, nevím, tady je i problém s foťákem, ale... Tady mám... Tohle jsem... Počkat, kdy tohle? Tohle to je na začátku... Samozřejmě tady je rozdíl ve... Tady, čet, já vám chci ukázat hlavně rozdíl v mých foťácích. Tohle to je Honor 10 foťák, tohle to je Honor 90 foťák, OK? Tohle to není ukázka progresu, tohle to je ukázka telefonu. Dívejte se, nedá se to srovnávat moc dobře, protože... Eh, protože tady je úplně jiný osvětlení, stíny a tak dále, jo? To je neskutečně velký rozdíl, takže zároveň na Instagramu, když vidíte nějaký fotky, musíte brát v potaz, musíte brát v potaz vždycky nasvětlení Pumpa, a další věci, jo. Takže tady jsem byl někde na začátku své cesty, myslím si, že tohle je nějaký listopad roku 2022 a tohle je po zhruba nějakým roce a půl. OK, tohle je včerejší fotka, tohle je fotka z listopadu 2022, kde jsem zhruba začínal. Důležité je říci, že několik měsíců jsem se teprve učil, jo? několik měsíců se učíte a než začnete cvičit s těma velkýma váhama, u kterých už potom vidíte velký progres, tak to neskutečně trvá, jo? Takže, jak říkám, není to hypertrofie, není to hypertrofie, ale budete vypadat prostě jako řecká socha. Ale záleží samozřejmě, záleží kdo a jak ještě jí, Samozřejmě tam jsou další věci jako stres, spánek a dieta, takže každý bude vypadat úplně jinak. Ale jak říkám, kettlebellosáky budete stoprocentně hubnout, samozřejmě záleží na té vaší dietě a můžete vypadat jako řecká socha, ale, ale tak. Takže, jo, kettlebelly jsou full body tréninky, takže máte ty svaly, máte ty vyrovnaný. Když se podíváte na kettleba, kettlebelláky, tak třeba nemají, žádný, nemají, velký prsa, nemají nějaký namakaný záda, jo? ale... Záleží. Záleží na vašich prioritách, záleží na vašich cílech. Jediný, co já tady nabízím, je jenom nějaká, alternativa. Takže to je vlastně asi všechno. Jestli to někomu pomůže, tak jsem velice rád. To je vše. Je, už, je to na vás. Je to na vás. Zbytek je už na vás. GG's. Děkuji za pozornost. Takže dobrý, kamera je vypnutá, takže můžu předstírat, že jsem fitnessák a jdu si otevřít pivo. <laughs>